Vítejte v Zoo Praha. Máme dnes krásný den, je konec babího léta, což je poslední možnost pro plazy naposledy se vyhřát, než zalezou do svých úkrytů, kde přečkají zimu. A tak bude dnešní prohlídka věnována jim a pojmeme ji jako takové rozloučení s plazí sezónou v Zoo Praha. Po celou dobu existence Zoo Praha obývají její areál různé druhy divoce žijících plazů. V současné době můžeme v Zoo Praha s trochou štěstí pozorovat až 5 druhů volně žijících plazů. Já se nyní vydávám po zakázance. Už cítím, jak sluníčko sílí, jak hřeje a doufám, že nějakého z nich se mi podaří spatřit. Já se podívám takhle přes okraj a prohlédnu si, jestli se někde v rostlinách někdo neukrývá. Krásně sem svítí sluníčko. A hele. A máme velké štěstí. Přeci jen se nám podařilo spatřit tohle samečka užovky podplamaté, který si dopřává koupel ve slunečních paprsích a nehnutě se nahřívá. S tímto druhem se v areálu zoologické zahrady můžeme setkat převážně v okolí bývalého mlýnského náhonu či v blízkosti velké voliéry, kde někteří jedinci rádi tráví teplé letní dny v přilehlých keřích. Poblíž mají velké vodní plochy, k pelikánům tak chodí na svou oblíbenou kořist na ryby. Tento druh rybožravé užovky má v Zoo Praha jednu z nejživotaschopnějších populací v České republice a Zoo Praha se dlouhodobě zasazuje o jejich ochranu a výzkum. Velká samice úžovky právě zalézá do své skrýše a jen pár metrů od nás se nachází největší a nejoblíbenější zimoviště těchto hadů na území Zoo Praha. Tak to jsme měli velké štěstí na úžovky podplamaté, ještě si o nich za chvíli něco více řekneme, ale je důležité zmínit, že nejen jim, ale i všem dalším druhům plazů, kteří se vyskytují na území Zoo Praha, zásadně pomohla rozsáhla revitalizace skalního svahu, který vidíme takhle nad sebou a která proběhla v roce 2013. Hlavním cílem této revitalizace bylo vymícení nepůvodních druhů dřevin, jako jsou akáty a pajasany, a její převedení na skalní step, jež se na tomto území vyskytovala historicky a která právě změněným plazům vyhovuje. Podařilo se mi objevit i dvě mláďata ještěrky zelené. Jsou velice plachá, člověk musí být opatrný a nevystrašit je, ale vidíme, že mají úplně jinou barvu než dospělci, že jsou takové hnědo. Rezavé. Zatímco dospělci mají krásně zelenou barvu a obzvlášť v době rozmnožování, což je na jaře, doslova září, protože samcům navíc výrazně zmodrá hrdlo. Jedná se o naše největší ještěrky, samci mohou mít až 40 cm. Velmi jim prospěla změněná revitalizace skalního svahu, v současné době jich jsou v areálu zoo stovky. A bezesporu se jedná o pravý klenot trojské kotliny. Již jsme si řekli, že v zoo žije až 5 druhů plazů. Kteří to tady jsou? Rozhodně nejvýznamnějšími z nich jsou ještěrky zelené a úžovky podplamaté. Tyto druhy jsou u nás velice vzácné a jsou spjaty s takzvaným údolním fenoménem, což označuje říční údolí lemované skalami, kde se dlouhodobě udržuje teplejší klima a díky tomu zde tyto teplomilné druhy mohou žít.
Z dalších druhů, které se běžně v zoo vyskytují, můžeme jmenovat užovku obojkovou, která se nejčastěji zdržuje v okolí tůňky pod skalou, kde loví její oblíbenou kořist skokany skřehotavé. Je však s podivem, že jeden z našich nejběžnějších plazů, slepýš křehký, se v areálu zoo Praha vyskytuje jen vzácně. A i pokud nebudete mít štěstí v pozorování volně žijících plazů, můžete si je prohlédnout v jejich speciální expozici vybudované na zakázance. A jak jsem doufala, sluníčko vylákalo ven i ještěrky zelené. Tamhle se nahoře vyhřívají na padlém kmeni. Schválně mi do komentářů napište, kolik jich na tomto jednom záběru vidíte. A ve vedlejší expozici dokonce neprávem obávané zmije obecné. Jedna leží přímo přede mnou v keříku vřesu a další dvě potom opět na padlém kmeni nad vřesem. Měli jsme dnes na pozorování plazů opravdu štěstí. Já už jim teď přeji, aby v klidu přečkali zimu a moc se těším, až je budu moci na jaře znovu společně s vámi obdivovat, snad už v otevřené zoo.